Espera, ¿yo estoy sharing ya? ¡Espera! Vamos. ¿Vino serán? ¿Vino? A jsou tady dva, takže zkusíme se vřít. Já jsem tři už ochu. My jdem do nich, já tady mám bráchu. Zdrá, pojď. Minus. Sedím. To stál. Podložení, nebo máš to teď víc? Počkej. Má, protože se bude dívat na mě okala. Je? Jo, teď mám vole rozdělaný dvě zbraně plus Gčko, budu muset. No, já jsem si ještě v autě říkal, ty víče, že já jsem mu zapomněl vzít tu M-ku, ať si mi na ní koukne. Tu vem příště. No,
Štěpán za nubětky udělá cokoliv.